Ročně se na světě vyhodí 4,5 bilionu nedopalků. Nedopalky tvoří 30 až 40% množství všeho odpadu, který je nazbírán při úklidech měst. V přírodě se nedopalek rozkládá 15 let, ale mikroskopické plastové částice v přírodě zůstávají. Největším problémem českých kuřáků je, že si ani neuvědomují, že odhazování nedopalků je trestné. Mohou způsobit požár. Dostanou se do těla ryb a dalších živočichů. Znečišťují vodu. Vždy existuje možnost vzít si nedopalek sebou, pokud v dohledu není žádný koš, ale lepší je nekouřit vůbec. Myslete udržitelně.